My jsme tým laboratoře pana profesora Flegra, jako jméno nebo přezdívku pokusní králíci, jak jde vidět tady na panelu nebo v mojem tričku, nebo jak si vidíte večer. Fungujeme za podpory spolku na podporu vědy Andreas. Taktéž na této akci vystoupí zástupci z Akademie věd, z Filozofického ústavu, z Ústavu státu a práva a kolega Petrásek dělá něco jako neurofyziologii. Každopádně bude mluvit o komunikaci s mimozemšťany. Takže dostanete, pokud budete věřit tomuto programu, nebo si zvolíte pouze některou z přednášek, je to mix z evoluční biologie, z futurologie, autonomní auta, mimozemšťané designované děti, anebo z takové té pravověrné filozofie. Takže to otázka determinismu a svobodné vůle, nebo otázka lidské mysli a dualismu. Budeme začínat vždycky v celou hodinu plus 5 minut, abychom stačili vyměnit obsah místnosti za nově příchozí a vyvětrat pořádně. Takže začínáme s magistrou Lenkou Příplatovou, zvanou Jelena, po mé pravici, která vás uvede do české veřejné diskuze a do světové diskuze ohledně evoluční biologie a různých těch alternativních pseudoteorií a tak dále. A následovat bude přednáška 19.05 od magistra Jana Tomana, což je náš kolega z laboratoře o evoluci potravního rozmnožování. Honza na toto téma vydal na Kralovství Akademia velmi obsáhlou knihu, kterou doporučuji k přečtení. Třeba nás v mém případě mít hodně času, je velmi podobná a výborná. A konáme se co každou hodinu. Takže jste srdečně zváni na následující přednášky. Předávám slovo Jeleně. Jo, prosím. Tak já děkuju za uvedení. A já mám možná trošičku netradiční přednášku. Já většinou tady i na jiných fórech přednáším o tom, co je to evoluce, co je to kreacionismus, proč si myslíme, že ta evoluce je ten správný pohled a správný postup, jak se dívat na naší přírodu a proč si myslíme, že ten kreacionismus až tak správný není. A lidé se mě strašně často ptají, proč vlastně o tom přednáším, vždyť u nás to není žádné téma. U nás se přece kreacionismus jako vůbec neřeší, nikdo o tom v životě neslyšel, je to problém amerických fundamentálních křesťanů, ani ne třeba křesťanů tady u nás v Evropě, protože katolická církev například oficiálně uznává evoluci a ten biologický přístup k té přírodě. No a já zjišťuju, že jako to je problém u nás a že se o tom ve skutečnosti mluví docela dost, ale tak jako potají i na našich školách a na spoustě institucí, kde bychom to možná až tak nečekali. Já jsem se tomu začala věnovat hodně, dejme tomu v roce 2009, kdy bylo výročí vydání Původu druhů a Centrum ekonomie a politiky, kterému šéfoval tehdejší pan prezident Václav Klaus, udělalo seminář, kam si pozvalo především teda evoluční biology, aby zaspomínali na toho Charlese Darwina, řekli něco o té evoluci a jakým způsobem se posouvá dál. A kromě evolučních biologů tam vystoupil Klausův poradce Petr Hájek s naprosto nezapomenutelnou přednáškou Já nepocházím z opice, kde se snažil nám vysvětlit, že evoluce není věda, ale že je to marxistická ideologie, kterou se snažíme ovládnout duše našich dětí a ze které potom vychází v podstatě všechno zlo světa. Já myslím, že to, jak se odkopal Hájek v poslední době se svým elektronickým magazínem Protiproud, už jako nenechává nikoho na pochybách, že ten člověk blázen, bohužel tento blázen jako radil našemu minulému panu prezidentovi, ale tohle to bylo vlastně jenom začátek toho, co jsme se později dozvěděli, že vlastně to kreační myšlení se začíná vyskytovat na spoustě institucí a mezi spoustou lidí. Pokud jste neslyšeli nebo nečetli tu tehdejší jeho přednášku, tak tam byly věci jako Darwin a darwinismus jsou dvě zcela odlišné kategorie, které nespojuje vůbec nic, kromě podobného zvuku, který při vyslovování těchto slov vydáváme. Jsou stejně tak protikladné jako pojmy evoluce a revoluce, stejně mystifikačně zaměňované a znejasňované. Až jedno může nahradit druhé, respektive se stát vzájemně synonymem. Jsou to jako v podstatě bláboli, které tam se snažil jako pronášet a my jsme tehdy neuměli reagovat, protože jsme vůbec nečekali, že na nějakém takovémhle fóru vůbec můžou zaznít
takovéhle věty. Tam nás sedělo jako spousta biologů vedle sebe, který jsme to poslouchali, protože tam mimo jiné vystupovali lidé z této fakulty. Byl tam pan docent Tonda Markoš tady z katedry filozofie, pan profesor Jaroslav Flegr tam přednášel, byl tam pan profesor Zřavý z Českých Budějovic, prostě skuteční evoluční biologové, a do toho tam jako vpadlo tohle. My jsme si mysleli, že se dělá legraci, že to prostě není něco, na co by se vůbec dalo reagovat. No ale jestli jsme reagovat měli, a možná trošičku tvrději, protože pak to začalo jako opravdu žít v českých internetových a jiných vodách a začalo se objevovat mnohem více jako informačních zdrojů, které najednou napadaly evoluční teorie, že to je ta ideologie, která se šíří a která nemá žádný základ ve vědě. Pokud byste se chtěli podívat teďka, jak to vypadá, tak máte spoustu možností, kde si přečíst informace o kreacionismu. Jsou to webové stránky typu kreacionismus.cz, jsou to facebookové stránky, třeba diskuzní skupina Evoluce versus stvoření, kde debata vypadá velice pochybným způsobem, že vlastně většinou se tam ani nehovoří o evoluci, ale spíš se tam jako lidé navzájem napadají a často i nevybíravými slovy. Velice zajímavé materiály třeba člověk najde právě na té stránce kreacionismus.cz, odkud si je vybraný tady ta ukázka, kde je kapitola o tom, jak se stát evolucionistou, protože některým čtenářům připadalo, že by to mělo na tom webu zaznít, a navrhovali, že by tam mělo stát: stačí mít rodiče ignoranty, být dostatečně zaslepený a líný si přečíst Bibli a snaživě pochodovat s davem světáků do pekel. Tvůrce stránek Pavel Kábrt ne zcela souhlasil tady s tou jednoduchou definicí a ještě tam jako dodával, že je potřeba nesnášet toho Boha a vzdávat se té víry a spoustu dalších věcí. A pak je teda teprve člověk tím skutečným evolucionistou. O tom, že by si měl přečíst učebnici biologie, tam že nezaznělo ani slovo. V zahraničí je tenhle ten proud myšlení na tom webu samozřejmě podstatně propracovanější. Možná jste se už setkali se s asi nejpopulárnějšími stránkami Answers in Genesis, které mají několik různých sekcí, ať už jako novinky ze světa kreační vědy, tak magazín pro děti, kde se můžete setkat s různými vymalovánkami dinosaurů, kteří tam capou po zemi vedle lidí, a spoustu jako zábavných komiksů, a také s vědeckým časopisem Answers in Genesis, který si můžete přečíst, je zdarma. Kdyby vás to náhodou zajímalo, tak si tam můžete najít spoustu zajímavých článků, třeba na téma virů, které podle domněnek vědců z kreačního institutu nám původně jako v čase před sestupem hříchu na zem jako pomáhali opravovat naší DNA, ale v okamžiku, kdy Eva snědla zakázané jablko, tak se viry zkazily, patrně jako zkazil Satan, a od té doby nám škodí. Velice, velice zajímavé číst takovéhle informace v časopise, který se tváří jako vědecký. Pak samozřejmě je přímo Institute for Creation Research, kde se také můžete dočíst spoustu informací o tom, jak evolucionisté celou historii akorát falšují všechny důkazy, které kdy našli. U nás to je další symptom toho, jak moc je tady ve skutečnosti kreační myšlení rozšířený. Vyšlo neuvěřitelné množství publikací, ať už překladových nebo našich, kde se můžete dozvědět, že evoluční biologie neříká pravdu. Jsou to informace o osobním životě Charlesa Darwina, informace o tom, že nás pravděpodobně mimo jiné stvořili mimozemšťané, kteří sem zasahovali s nějakou svojí DNA, a samozřejmě evoluce neprobíhala tak, jak si myslíme. Je to Darwinova černá skřínka od Michaela Beheho, který představuje svůj koncept neredukovatelné komplexity a vysvětluje, že třeba oko je příliš složitý orgán na to, aby mohl vzniknout přirozenou cestou. Ono vůbec v kreačním myšlení je takové zajímavé jako sledovat, jakým způsobem uvažují. Já jsem byla nedávno, o téhle příležitosti budu ještě hovořit, ale byla jsem se podívat na přednášce pana magistra Libora Otočka, vystudovaného matfyzáka, který jezdí po kulturních domech, základních a středních školách České a Slovenské republiky s dvoutýdenním pásmem o
tom, jak skutečně vznikl život na zemi, jak vznikl člověk. Samozřejmě je to celé postavené na biblickém výkladu stvoření. A Libor Votoček v podstatě představuje to evolucionistické smýšlení tak, že my si myslíme, že dneska jako židle třeba, a že v tom předchozím kroku ta židle jako ještě neměla čtyři nohy, to máš teď, tak jako jak vypadal předchozí článek, no tak tý noze urveme tu jednu nohu, tý židli urveme tu jednu nohu a zbyde to, co byl ten předchozí článek, ale ono se to vyklá, takže to evidentně nemohlo fungovat. Samozřejmě, pokud se díváme na to, jak ve skutečnosti vidíme vlastně vznikat ty nové a nové formy života, tak ono to vypadá trošku jinak. Oni ty, to oko v té minulé fázi nevypadalo tak, že vezmeme dnešní oko, to rozřízneme na půl a budeme se tvářit, že ta polovina toho oka funguje. Ono to oko třeba nebylo tak dostatečně schopné ostřit, nebo nemělo zacelenou čočku, takže byly všechny obrazy hodně rozmazané, nebylo vidět kam, jako, kde přesně třeba obraz, na který se díváme, ale rozhodně to není tak, že jako rozřízneme funkční orgán a to je přechodný článek. Docela zajímavá knížka je Mýtus evoluce, které jsme dávali jako klub skeptiků Sisyfos, bludný balvan, tuším před třema lety. Ta je pro nás obzvláště významná, protože ji napsal bývalý profesor této univerzity a přímo této fakulty, na což tedy opravdu nejsme hrdí. Nebyl to evoluční biolog, ale myslím, že nejsem si jistá, nakolik pochopil svůj vlastní obor a jsem celkem ráda, že byl odejít dlouho předtím, než sepsal tuto publikaci. A tohle všechno je dostupné na našem trhu a můžete kdykoliv jít do knihkupectví a dočíst se spoustu takovýchhle informací. Myslím si, že je to docela škoda, protože se k těmto publikacím dostanou i děti, které si z toho ne úplně můžou vždycky odnést úplně jako modrý přístup ke vědě a k tomu, jak to funguje. Samozřejmě pro ty, kteří už mají čtení dost a čtou dostatečně v práci, tak máme i srozumitelnější formy komunikace současného kreacionismu a to je prostřednictvím videí. Buď jsou nahrané celé přednášky, například Libora Votočka už zmiňovaného, anebo jsou i krátká zábavná videa, jako je video evoluce z Filmové akademie Miroslava Ondříčka v Písku, které má asi 10 minut. A velmi vám doporučuji zhlédnutí, je to velice zábavné. Myslím si, že bychom někdy měli tady nechat udělat někoho bakalářskou práci na téma vyvracení bludů tady z toho videa, ale je to velice přístupnou formou, jako v podstatě shrnuté v češtině argumenty kreacionistů a dá se z toho docela dobře vyvodit, proč je to ptákovina. Já se k tomu taky ještě na chvilku vrátím. V zahraničí, kdo umíte anglicky, těch videí je nepřeberné množství. Tam už se můžete jako dočíst nebo shlédnout informace nejen o evoluci života, ale i o tom, jak astronomie potvrzuje stáří Země 6000 let. To je třeba tady to video Astronomy Reveals 6000 Years Old Earth. Můžete tam vidět nejrůznější krátké evoluční cykly, třeba 3 minuty s evolucí, které tam mají nejslavnější kreacionisté současnosti, jako Ken Hovind a podobný. Je toho tam neuvěřitelně moc. Tohle je akce právě pana Libora Votočka, se kterou objíždí naše školy, což se nám příliš nelíbí. On má úžasný program sestavený z přednášek, z promítání videí amerických kreacionistů, ta videa jsou přeložená do češtiny nebo do slovenštiny. Má tam nabídku všech možných kreačních publikací. To, co jste viděli na té předchozí stránce, tak tady je toho ještě násobně více. Samozřejmě tam má výstavku biblických brožurek s různými citáty z Bible, aby nikdo nebyl na pochybách, odkud vítr vane. Když se podíváte na jeho facebookový profil, tady máte adventisty, kteří ho podporují, takže to je přesně to, odkud jdou peníze na tady tu výstavu. Ona je velice hezky udělaná, velice podrobná, velice pěkně propracovaná s tím, že jsou tam fyzické exponáty, jsou tam panely s vysvětlením, jsou tam ta videa, jsou tam přednášky, pan magistr Otoček je tam pořád k dispozici, aby se s ním mohli popovídat vlastně o těch věcech, co tam vidíte.
a je to mířený na malé děti, které nemají nejmenší šanci se zorientovat, co v tom je pravda a co v tom pravda není. Byla jsem se podívat na jeho přednáškách, když to měl na gymnáziu v Písku, a kdybych za sebou neměla 5 let studia tehdy evoluční biologie, tak bych jako vůbec neuměla argumentovat a nevěděla bych, kde přesně udělal argumentační chyby a kde všude je problém. My jsme o tom tenkrát, o naší návštěvě toho gymnázia a tady toho cyklu psali na stránkách ateistů České republiky, tak kdyby vás zajímalo, jak to přesně vypadá, tak tam si to můžete přečíst. Když jsme dali panu Liboru Botočkovi letos na jaře bludný balvan za to, že mele nesmysly před naší mládeží, která z toho nemá rozum, tak o tom vyšly novinové články. Bohužel novináři to vidí stejně jako spousta lidí, kteří umožňují kreacionistům se projevovat, a to tak, že máme dvě alternativy. Že máme evoluční teorii a kreační teorii, obě jsou stejně pravděpodobné a tudíž mají žáci základních škol a středních škol právo na to si poslechnout obě dvě verze. Z našeho hlediska to tak samozřejmě nevypadá, protože samozřejmě pokud máme víc teorií vzniku něčeho nebo víc teorií vysvětlení něčeho, víc modelů, je dobré předestřít všechny. To se děje třeba u abiogeneze, kde máme RNA svět, replikující se díly a různé další varianty toho, jak si představujeme, že ten život teoreticky mohl vzniknout. Ještě nemáme definitivní slovo, nevíme, jak to bylo přesně, ale máme alternativní teorie, alternativní pohledy na to, jak vyložit, vlastně interpretovat ta data, která máme k dispozici. To je alternativní teorie. Srovnání evoluční biologie a kreacionismu je něco jako v sexuální výchově prezentovat klasický vznik dětí prostřednictvím pohlavního styku a vysvětlení, jako k čemu je dobrá třeba antikoncepce, pokud nechcete mít v 15 letech dítě. A jako alternativu, abychom nikoho neurazili, tak si tam dáme vysvětlení alternativní teorie vzniku dětí prostřednictvím čápů. Ono to docela funguje, protože můžeme dodat data, která vypadají, že tu naší alternativní teorii podporují, protože v posledních letech nebo v posledních jako desetiletích se v Evropě značně jako zpomalil přírůstek dětí toho našeho domácího obyvatelstva a také v Evropě ubývá čápů. Takže jako zjevně jsou tady tyto dvě veličiny korelované a tedy zjevně jako tam bude nějaká podpora této alternativní teorie. Po bludném balvanu nebo ještě před ním se učitelé a základní školy, na kterých se tady ta věc konala, nebo ze kterých škol chodili vlastně třídy se podívat na tu výstavu, když byla třeba v kulturní době, tak ty školy se tím chlubily, že ty žáci dostali víc jako materiálu k přemýšlení. Třeba, kde to tady mám, základní škola Vytomyšli má na svých webových stránkách zprávu od jedné své žákyně z 8. třídy, která píše o tom, že byla výstava velice poučná, že se jí to nesmírně líbilo a že se tam dozvěděla spoustu zajímavých věcí. Tak například o krápnících v jeskyních jsme se ve škole učili, že vznikaly miliony let. Ale mohlo to být i jinak. Podle názoru jednoho z vědců může za určitých podmínek krápník vzniknout za několik desítek let. Podobně je to se vznikem uhlí. Reálně alternativní teorie vzniku uhlí je ta, že vám za 10 let prostě za určitých podmínek ze stromů vznikne uhlí. Otázka je, proč to teda nikde jako nevzniká, proč to neumíme zařídit, měli bychom vyřešenou energetickou krizi, že jo. Samozřejmě, že to takhle nefunguje a není to reálná alternativní teorie, ale tohle přesně je prezentováno vlastně těm dětem na těch základních školách a těžko jim můžeme vysvětlovat na té úrovni, že ta část těch věcí, které jim potom prezentují, vlastně není vůbec pravda. My bychom rádi věřili, že na našich velkých institucích, které by se měly věnovat osvětové činnosti, dochází k vysvětlování evoluce takovým způsobem, aby se ty děti teda nenachytaly, když už jako neumíme zabránit tomu, aby jim někdo tady ty alternativní teorie říkal, což určitě nebudeme umět zabránit jako
u spousty věcí. Určitě spousta oblastí, kde jsou různé názory, některé jsou možná více správné, některé možná méně správné a my nedokážeme jako říct, tak tyhle se prezentovat nebudou. Ani bychom to v zásadě dělat neměli. Neměli bychom cenzurovat lidi, že se nám nelíbí jejich názor, tak jim ho zakážeme říkat. Ale měli bychom možná jako lidi učit přemýšlet určitým způsobem, aby si dokázali vybrat to, co je podložené nějakými fakty nebo čemu se došlo logickou úvahou. Řekla bych, že jednou z institucí, které by měly přispívat našemu vzdělávání, kde by se lidé měli dozvědět, jak se dělá věda a jak vlastně funguje a jak přemýšlíme o věcech, by mohlo být třeba Národní muzeum. Národní muzeum si v posledních letech, kdy, v době, kdy se opravuje hlavní budova, tak si ve vedlejší budově vytvořilo výstavu Archa Noémova, kam pravděpodobně jako vzalo exponáty ze své hlavní budovy a říkalo si, no tak co s nimi uděláme, no tak je tam vysypali nahromadu a kolem postavili loď. Ta výstava nemá koncept a kromě teda jako nějakého vysvětlení toho, jak funguje jeden mytologický příběh v Bibli, ale zejména je tam velice prapodivným způsobem prezentováno jako ty živočišné vztahy, vlastně ty vztahy mezi našimi organismy, co máme kolem sebe, jestli jsou tam nějaké příbuzenské vztahy, jak šli třeba za sebou, jak funguje evoluce, jak fungují jevy, jak se v přírodě, jakým způsobem se jeden živočišný druh vyvíjí ze druhého. A skoro bych řekla, že někdy je to natolik zavádějící, že když si to dítě nebo i dospělý člověk přečte, tak vlastně neví vůbec nic a bude ještě víc zmatený z toho, co se potom bude dozvídat na školních přednáškách. Mě tam fascinoval třeba popis adaptivní radiace, který byl v jedné brožuře právě k tady té výstavě. Říkali učebnicovým příkladem takzvané adaptivní radiace, kdy se jeden druh rozrůznil na řadu odlišných morfologických forem. To je mimochodem jedna z hlavních interpretací vlastně druhů v kreačním přístupu vzniku druhů je, že nemáme jako druhy, ale že máme formy. A že v rámci formy, což je třeba pták nějaký, tak se může mikroevolučními procesy teda docházet k nějakým jemným změnám, ale nedochází k přeměně druhů na druh. Tak tady použili tady tu kreacionistickou formulaci vlastně těch forem. A využívají různé typy prostředí a potravních zdrojů. Jsou takzvané Darwinovy pěnkavy. Jejich původ dodnes nebyl uspokojivě vyjasněn, pěnkavy to však nejsou. Nevím, jestli z toho víte, co je adaptivní radiace a jakým způsobem se ilustruje na Darwinových pěnkavách. Já bych to teda rozhodně nevěděla a podobným způsobem jsou tam v podstatě vysvětlené všechny věci, které jsou tam jako všechny ty exponáty, tak jsou takovýmhle způsobem jako popsané. Pro mě naprosto fascinujícím příkladem jako vykašlání se na jakýkoliv koncept byla jedna vitrína, kde byla tana, což je takový drobný savec, který je blízce příbuzný primátům, pak tam byla poloopice a pak tam byl nějaký gibon. A ani v té jedné vitríně to nedokázali seřadit tak, aby to aspoň dávalo smysl evolučně. Prostě jaká absolutní rezignace na to, tou výstavou něco sdělit jiného, než že si tam přijdete prohlídnout zvířátka. Myslím si, že tohle je strašná škoda, když něco takového provádí třeba Národní muzeum a že by možná našim institucím slušilo víc to výchova k tomu uvažování o tom, jak ta věda funguje, než jako představování těch. Tohle je opička a tohle je kachnička. No, to je možná spíš do ilustrované knížky. Máme kolem sebe hodně zdrojů o kreacionismu. Řada našich institucí se nepokouší ani trochu vysvětlit. Možná na tom kreacionismu teda něco je. Já vám tady říkám, jako neposlouchejte to. Ale jako proč, to vám můžu říct o čemkoliv, že jo. Co se tak jako můžete podívat do kreační literatury a do toho, jak se lidé vlastně o kreacionismu baví, tak většinou se stále motají vlastně někde v 19. století a hlavní problémy, které vlastně vytýkají evoluční biologii, je to vlastně fascinující. V evoluční biologii existuje neuvěřitelné množství problémů. My samozřejmě nevíme, jak bylo úplně všechno, jaké všechny jevy probíhají v evoluci, jak přesně se vytvořil který živočišný druh. Spoustu mezer v evoluční biologii zatím neumíme vysvětlit
a ještě dlouho budeme bádat nad tím, jak to celé ty naše poznatky poskládat do toho, aby to začalo dávat jako úplně kompletní smysl. Takže určitě je jako co vytýkat. Určitě můžeme říct, tuhle ten vztah mezi těmato dvěma druhy jste neurčili dobře. A vlastně nevíme, kam patří těhle živočichové, kam je zařadit. Neustále dochází ke změnám filogenetického stromu. Ale námitky, které zaznívají z kreačního tábora, nespočívají tady v tom. Ty spočívají v tom, že třeba morálka nemohla vzniknout bez přítomnosti stvořitele. Nebo že evoluční teorie vlastně porušují druhý termodynamický zákon. Nebo že v evoluční biologii nemáme dostatek přechodných článků, abychom mohli ilustrovat vlastně tu evoluci těch organismů, které vlastně navazovaly na sebe. Je to tak doopravdy. Věnujeme se třeba v evoluční biologii, evoluční psychologii, původu morálky, jsou nějaké teorie o tom, jak by se mohla vyvinout. Myslím, že o tom by teda tady líp mluvili kolegové, ale já to jenom nastíním. Část kreacionistů, když začnete namítat, tak řekne, ale takhle my to neříkáme. To jako, to si jako vytváříte nějakého stromena, který nám jako předkládáte. Když se potom podíváte na kreacionistické zdroje, tak skutečně tady ty argumenty předkládají. Třeba proč evoluce nevysvětluje a z principu nemůže vysvětlit evoluci morálky. Takže není pravda, že by se takto skutečně v kreacionismu neuvažovalo. A taky není pravda, že by se o tom neuvažovalo v evoluční biologii. Pokud se o tom chcete něco dozvědět, je velké množství populárních článků, pokud nejste příliš zběhlí ve vědecké literatuře, a zároveň velké množství článků, které nejlépe naleznete přes Google Scholar v odborné literatuře, kde se můžete dozvědět nejnovější myšlenky o evolučním původu morálky. A řeší se to docela intenzivně a těch teorií je docela hodně zajímavých, poměrně mnoho. Takže vlastně tohle taky není tak docela pravda, jako že to evoluční biologie nemůže řešit a že by to bez toho stvořitele nemohlo v žádném případě fungovat. Samozřejmě jsme ve vědě, my nedokážeme teďka říct, stvořitel neexistuje, on nejde vyvrátit. Stejně tak nejde říct, víme definitivně, jak přesně se morálka vyvinula. Ne, ale víme, že by to mohlo jít. Známe teorie, jakým způsobem k tomu mohlo dojít. Porušuje evoluce druhý termodynamický zákon? Taky. Jedna možnost, jak se s tím vypořádat, to my už netvrdíme. Druhá, jistě, porušuje. Pokud nevíte, co říká druhý termodynamický zákon, takže systém, který je uzavřený, tak vlastně spěje ke zvyšování entropie. Nemůže k němu docházet k vyšší a vyšší uspořádanosti. Představte si baňku s vodou, dejme tomu, do které kápnete kapku inkoustu. Ten inkoust jako se tam nepřetvoří nějaký složitý, krásný umělecký obraz, že by tam vytvořil třeba Monu Lízu, ale rozprostře se vlastně do celé té baňky a znova už se jako nepřetvoří zase do té kapky, která tam původně vklouzla. Dochází tam ke zvyšování vlastně toho chaosu. Tohle je k tomu, že se to neřeší například v knížce jednoho taky z předních kreačních biologů Haruna Yahyi naleznete přesně informace o tom, jak evoluce popírá druhý termodynamický zákon, ale ona ho nepopírá, protože entropie se sice v uzavřeném systému zvyšuje. To ale platí pro celý ten systém a neznamená to, že nemůže na jednom místě docházet k lokálnímu snižování entropie, zatímco na druhém ke zvyšování, které to vlastně dohromady vyrovná. A v podstatě tu zemi, ale můžete vzít třeba typické disypační struktury, kdy postavíte na plotínku hrnec s vodou a zapnete ji. A ta voda tam vytvoří, jak se bude... Tam přivádíte energii. Ano. Uzavřeným systémem se rozvíjí systém, kde energie není přivádět.
Ano, což je teda mimochodem ten další bod, za mě není uzavřený systém. Nicméně vidíte to třeba v utváření galaxií v rámci vesmíru. Protože někde působí gravitační síla, někde se dojde k většímu zhlukování hmoty a ta si natahuje k sobě další a další částice, vytvoří se větší celky, větší struktury a působením gravitační síly vzniknou galaxie. A jinde ve vesmíru zase dochází jako k tomu rozprostírání, tam, kde není vlastně dostatek hmoty, aby se vytvořily nějaké tady ty zhluky, nebo jinde vyboukne supernova, zvětší se entropie, ale někde lokálně, právě třeba v místě těch galaxií, může docházet k tomu uspořádávání toho systému. Je to docela zajímavý problém, o tomhle krásně mluví pan docent Grigar, který vlastně říká, že já to strašně zjednodušuju, že oni ty galaxie nezačínají gravitační silou, protože ta je hrozně slabá, ale když máte někde třeba pozůstatek výbuchu supernovy, je tam poměrně hodně hvězdného prachu a ten hvězdný prach na sebe působí v podstatě statickou elektřinou a tím se začínají vznikat první žmolky a vypadá to úplně stejně, jako když máte chvíli neuklízíte a vzniknou vám pod postelí žmolky prachu, který se společně jako nabalujou. Taky vám tam vytvářejí uspořádaný systémy, klubíčka, že jo? Angličani tomu říkají krásně dust bunnies. Jistě to je pozorovaný. To, na to jsou v astronomii, na to máte články, můžete si je dohledat přes Google Scholar o tom, jakým způsobem se utvářejí zárodky galaxií prostřednictvím statické elektřiny a později, když to překročí určitou mez, tak už dochází k tomu nabalení gravitačnímu, tak o tom jsou skutečně, to jsou pozorované věci. Prosím? My kolem sebe vidíme naštěstí, to je ta krása toho vesmíru, který sahá 13 miliard let vlastně kolem nás. A my na různých těch hladinách toho, jak daleko kolem sebe koukáme, vidíme ty stádia v různém stádiu vlastně vzniku a zániku. Takže my můžeme pozorovat ty jednotlivé body krásným způsobem. Vidíme, tady je jako jenom prach, tady už je malý zárodky, tady už vznikají třeba první hvězdy se tam zažehávají, takže my můžeme se podívat kolem sebe a vidět každý to stádium kolem sebe. Je to jako, kdybyste měl před sebou, kdybyste přijdete do místnosti, ve které byl předtím botanik. A ten botanik zkoušel klíčení, dejme tomu hrachu, a protože chtěl vidět různá stádia mít nafocený vedle sebe, tak si jako každý den zasadil hrášek do jiného květináče a chtěl vidět prostě, aby to mohl potom vyfotit najednou. A několik dní sázel hrachy. Bude v jednom květináči semínko, ve druhém budou děložní lístky, ve třetím to bude o něco vyšší. Až to dojde ke stádiu, kdy máte vykvetlej a zralý hrách. Odejde, vy přijdete do místnosti a v životě nevěděl jste, co se tam děje. Ale máte před sebou každý to stádium toho vzniku. Pochopíte to. Zde nemá pořád, že to k sobě souvisí, že to mezi sebou souvisí. To může jít na to úplně jiné. O jaké? Na to, co Grigar vidí, to si myslí, že souvisí jedno z druhých. Nemá na to dopad, nepozoroval to milion let. To fakt není potřeba a když přijdete do té místnosti a nevíte nic o hrachu, dejme tomu, že jste v životě neviděl 500 let zpátky, 1000 let zpátky, neznali jsme různá stádia organismů a jsou popsané různé druhy organismů, o kterých se později zjistilo, že jsou to stádia toho samého organismu, protože třeba u hmyzu, že jinak vypadá nymfa, jinak vypadá kukla, jinak vypadá dospělec. A bylo to popsané jako rozdílné druhy. Pak se přišlo na to, že je to vlastně ten samý organismus, zkoumáním. Ale byli lidi, kteří jako se přijdou někam na stanoviště a ještě nevědět, nemají třeba molekulární techniky ještě k dispozici. A podívají se tam a vidí tam různé jako organismy a třeba jeden je malej, druhý je o trochu větší a další ještě větší a jinak se lišej. Ale dojde mu, že to může být ten samej druh, jenom různá stádia. A já tady nemůžu mluvit za astrofyziky, já jsem biolog, ale z toho, co jsem viděla v článcích i astronomických, astrofyzikálních,
Mimochodem, perfektní popularizace na tohleto téma je na stránkách České astrofyzikální společnosti Aldebaran. Tam jsou všechny tyhle ty věci vysvětlené ve velice srozumitelných článcích. Tak vidíme, jakým způsobem ti astrofyzikové usuzují na ten vznik těch galaxií a na to, proč dokážou tady to odvodit, že to teda skutečně souvisí. Takže doporučuji se obrátit na ně, já můžu vysvětlovat spíš jako vznik těch organismů. Nicméně jsou tam, protože to podařilo se experimentálně za určitých okolností vytvořit živou buňku. Ve skutečnosti podařilo, závisí na tom, jak to myslíte. Dokázali jsme vzít dohromady různé organely a dodat k tomu jinou genetickou informaci a vytvořit buňku. Ze základní. Vy se snažíte mi předložit boha mezer. Co vám mám říct? Já se vás snažím dostat k tomu, kdy nám tady něco povídáte. Experimentálně to nemáte doložené. A já se ptám, nemáte jistotu, že máte pravdu? Žádná jistota ve vědě neexistuje. Mimochodem, ale tohle je krásný příklad toho, jakým způsobem se vede ta diskuze. Ano, v evoluci jsou mezery. Když mi řeknete, jaký přesně bylo stádium předcházející dnešnímu kosovi černému, dejme tomu, jak vypadal přesně ten organismus předtím, tak to nevím. Ale to neznamená, že nevím, jaký byl třeba předek o dvě stádia předtím. A je spousta mezer, které jako skutečně jsou, ale nejsou podstatný, protože je to jako... Když máte spektrum barev, tak víte, že tohle je žlutá, víte, že tohle je zelená, víte, že tohle je modrá. Ale nevíte úplně každou tu frekvenci, úplně jako všechno nepojmenujete. Stejně víte, že je to celý spektrum. Jo? Tyhle nepotřebujete pochopit úplně všechno. Je to jenom okamžitý stádium, tak jako před pár lety jsme neuměli spoustu věcí, dneska je umíme. Pokud dneska není sestavená živá buňka úplně z ničeho, zítra být může, ale to není kritérium evoluční biologie, to je prostě jenom, že si hrajeme, že něco, tady máte tuhle tu mezeru a na tím mě zrovna záleží, ale takhle přece věda nefunguje. Přechodní články, který nemáme, to je přesně jedna z těch věcí, kde máme ty mezery. Tohle je Wendy Wrightová, jedna z předních amerických kreacionistek, se kterou dělal Richard Dawkins interview, a ona furt říká show me the evidence, a on jí říká, jděte se podívat do muzea, tam jsem byla, show me the evidence. A potom jako je poptávka právě po těch každém tom přechodném článku, třeba mezi kachnou a krokodýlem. Krokokachna, že jo? A když jako řekneme, že takhle to nefunguje, tak jako kreacionisté se reagují, ale tohle my neříkáme. Tohle je z kreacionistických publikací. Takhle skutečně oni si představují přechod roka do kosatky přes nějakou hroší vílu. To je z knížek toho kreacionisty, o kterém jsem mluvila. Ten je vlastně z islámských zemí, ale stejně to vypadá v křesťanském světě. A to video z toho písku, o kterém jsem mluvila, tak tam mají tady to krásné zvířátko a říkají tam, proč v parcích nekrmíme kromě ptáků i poloptáky a poloještěry. To je jako současný příklad. A on jako přechodný článek nevypadá takhle. On přechodný článek vypadá tak a tak a tak.
a tak. A v podstatě, když se podíváte na celý třeba strom života, tak každý organismus, který kdy na téhle planetě žil, byl buď konečný článek nebo přechodný článek. Buď měl potomky, který přežili a zase měli potomky a další potomky. A každý se jako trochu lišili, stejně jako my se lišíme od svých rodičů a budeme se lišit od svých dětí, tak stejným způsobem vlastně my jsme přechodný článek mezi našima rodičema a našima dětma. A takhle vypadá celý evoluční strom. Někdo už ty děti neměl, tím pádem jako skončil a všechny ostatní organismy, které se zachovaly doteď, tak jsou přechodné články. Tohle ne, takhle to fakt nevypadá. To byly ty základní jako tři otázky, které tam takhle jako padly. Další věci, které se snaží vlastně krátce zpochybnit, je třeba to, že nevíme, jak vznikl život, což je mimochodem i to skládání té buňky jako dohromady. To je samozřejmě ptákovina, že jo, jako z mnoha hledisek. Ono je to mnohem složitější, než si sednout do laboratoře a dát jako molekulu po molekule dohromady nebo do něčeho jako udeřit blesk, protože nevíme přesné složení, který bylo na Zemi v těch třeba polívkách, nebo kde tehdy vznikal ten život, ono teďka se strašně vyvíjí, o tom tady nejvíc ví Honza Toman, který před chvílí přišel a za chvíli vám bude přednášet, tak jaký jsou všechny hypotézy a biogeneze vzniku života. Ale věda to normálně řeší, má ty alternativní hypotézy a časem k tomu pravděpodobně dojdem. A to, že to nevíme dneska, to vůbec nevadí, protože jako včera jsme nevěděli, že ptáci vznikli z dinosaurů. Dneska už to víme. A příště budeme vědět třeba zase to, jakým způsobem vznikla ta první buňka. A nebo to vědět nebudem. Ale na to v podstatě nezáleží, protože víme koncept, jakým to funguje. A ten ověřený máme. A to jestli jako víme úplně každý stádium. To není jako úplně to nejpodstatnější. Hodně se zpochybňuje to, že by mutace mohly přinášet nové informace. Přece jako když budu psát text a překlepnu se, tak tu informaci ztratím. A tam jde o to, že dost často nechápeme, co úplně myslíme pod tou mutací. Ona to není třeba jenom bodová mutace, tady jenom zase, kdyby někdo nevěřil, že se o tom mluví v kreacionismu, tak jako mluví. A tak máme docela složité koncepty toho, jak těm mutacím dochází. Tohle je japonský vědec Sesumu Ono, který přišel s převratnou teorií genomové duplikace a ukázal, že mutace fungují taky třeba tak, že máte velkou část genomu, která se jako chybou zduplikuje. A to v podstatě nevadí, protože máte všechny ty enzymy, které si máte vytvářet, tak si vytváříte, protože ten genom tam máte, jenom ho máte dvakrát. No a když zmutujete jednu část toho genomu, tak se furt nic nestane. Nezabije vás to, protože nepřijdete o ty proteiny, které potřebujete. Jsou na té druhé půlce toho genomu, na té zduplikované. A tudíž máte jako jednu dispozici, jednu kopii k dispozici, se kterou si můžete hrát. Všichni to znáte. Máte dokument, který máte upravit a nechcete si ho jako nějak pokazit, tak si ho skopírujete a hrajete si jenom s jednou částí. A když máte pocit, že jste to jako spíš zhoršili, tak se vrátíte k té původní verzi. Takhle funguje genomová duplikace. A tím, že máte ty dvě kopie, se kterými si můžete hrát, tak tam může docházet k tomu, že nejen, že se zduplikuje ten gen, ale taky to jeho okolí, které mění, kdy se ten gen exprimuje. To znamená, kdy dochází k přepisu toho genu do nějakých těch proteinů. A najednou třeba ty geny se neexprimujou v hlavě, ale třeba v plicích. A může to tam získat nové funkce, které vám umožní zase jako ovládnout vlastně jiné aspekty toho metabolismu, vytvářet jiné proteiny a tak dále. Ale celou dobu máte ty nezbytné proteiny, které celou dobu potřebujete, tak máte, dál se tvoří, protože máte tu původní kopii toho genu, která zůstává. Takže tohle jsou mutace, ne to, že se překlepnu v písmenku. To mi samozřejmě jako dost často, někdy to vytvoří krásný vtip, ale většinou mi to spíš jako zkazí tu informaci. Ale tím, že máte k dispozici v podstatě hru, kde nemůžete nic zkazit, tak už ty miliony let najednou jako fungují, protože oni si hrajou, oni nezabíjí ty organismy. Tohle je to T-Rex Eplus.
máte hodně jako spekulací o tom, no dobře, tak jako organismy někde tamhle ty, ale ten člověk je jako na tom vrcholu toho žebříčku a je ten nejlepší a ten největší borec a nám určitě jako ten život vdechnul nějaký bůh nebo stvořitel nebo nějaký mimozemšťani, který nám sem přišli dělat pokusy a chtěli vědět, co to vlastně udělá. A je teda pravda, že jsme se vyvinuli z těch opic? K tomu vlastně směřovali ten úvod té přednášky, já nepocházím z opice. Samozřejmě, že jsme se nevyvinuli z opic. To je zase to nepochopení toho jako evolučního žebříčku nebo evolučního stromu, což je mnohem přesnější popis. My jsme se vyvinuli ze společného předka opic a člověka, což je taky důvod, proč jsou tady pořád opice, což je taky jako oblíbený dotaz. Jsme vlastně měli nějaký organismus, který měl několik potomků a každý ten, vlastně ta rodina těch potomků se vyvíjela jiným směrem a opice dnešní jsou od toho společného předka úplně stejně vzdálené jako my. Taky se změnili, taky mají jiné proteiny, také jako vypadají nějakým způsobem jinak. A že nám připadají bližší k tomu společnému předku než my, tomu mohlo docházet k tomu, že třeba se nepotřebovali vyvíjet fyziologicky tolik jinak, nepotřebovali vypadat tolik jinak, protože byli dobře přizpůsobené svému prostředí. My jsme se posunuli do jiného prostředí, na savany, potřebovali jsme se změnit, potřebovali jsme vypadat jinak z toho evolučního pohledu. Takže ne, my jsme se nevyvinuli z opic, ale ze společného předka. Nejsme na vrcholu žebříčku, už vůbec ne, ale jsme v rámci toho velkého evolučního stromu, to je spíš takový kolečko, hrozně rozvětvený. A máme společní předky. Rozhodně nejen s opicema, ale i s kytkama a se spoustu dalších organismů. A někdy jsme si mnohem příbuznější s organismy, které jako vůbec neznáme, nebo by nám to nedošlo, že jsme si třeba příbuznější s houbama, než třeba s kytičkou. Hodně často, já budu muset, jsme se trošičku zdrželi, takže já se pokusím to teďka projet strašně rychle. Hodně často, když mluvím o tom, že se v kreaci skutečně jako řeší takovéhle otázky a že to vlastně není moc rozumitelné a že my na to vlastně neumíme úplně jako dobře reagovat, protože v podstatě není jak, tak takový příklad toho, jak se skutečně jako ptá kreacionista, tohle je ukázka z mojí debaty s jedním takovým člověkem, který nám na Facebooku napsal velký seznam 10 otázek, na které bychom měli jako evoluční biologové nebo evolucionisté, což jsou jako v té hantýrce kreační zastánci evolučního smýšlení, tak jako zodpovědět. Vypadá to hrozně a nedává to moc smysl. Kdyby vás zajímalo, jak jsem odpovídala, tak je to zodpovězené tady na stránkách ateisté.cz a rozebrané a vysvětlené, proč to není správný typ dotazu, jak vypadá dotaz, na který můžeme reagovat a který můžeme vysvětlit. A je tam zodpovězené, jako kde přesně jsou ty chyby v té argumentaci, se kterou se jako setkáváme. Ono totiž nestačí jako se jenom ptát, ono je někdy dobrý se ptát takovým způsobem, aby se to vůbec dalo zodpovědět. Takže proč jsem tuhle přednášku udělala, abych trošku jako ukázala, že ten kreacionismus tady jako fakt je a jeho strašně moc. Je v knížkách, na webu, je ve videích, je ve školách, na výstavách, protože úplně všude, kde se rozlídnete, u nás v České republice, tak se můžete setkat s kreacionismem. Skutečně jsou to takový bláboli, který jsem ukazovala. V podstatě nic z těch věcí, co jsem tam psala, jsem si nevymyslela. Všechno jste měli naskrýnované přímo ze stránek, kde se s tím můžete setkat. Takže jako to není něco, co já vám tvrdím, že tvrdí kreacionisté. To máte vyfoceno, že to tam jako fakt říkají. A tu přednášku vám klidně můžu věnovat a můžete tam najít odkazy. Všechno je tam uvedené s odkazem, takže se můžete podívat a dopodrobna si to přečíst. Právě k tomu, kvůli tomu, jakým způsobem se kreacionismus jako staví k té vědě a k těm otázkám a jakým způsobem vysvětluje ten svět, tak je fakt nemyslitelný, aby to bylo předkládané ve škole. Protože děti, kteří ještě neumějí logicky uvažovat, nejsou schopní posuzovat důkazy, nemají základy nějakého racionálního uvažování, tak nedokážou odhalit argumentační klamy, které se používají a v podstatě jim jenom notujete nějakou písničku, kterou jako nemůžou pochopit.
a nemůžou se určitě vymezit. Samozřejmě dospělí by měli být schopní si dohledat zdroje informací, ale ty děti jako ne. A my bychom se fakt měli snažit všichni bojovat za to, aby to v těch školách a u těch dětí nebylo, protože jako, to není problém, že z nich nebudou evoluční biologové, to je problém, že pokud jako nechápou fungování vědy, nechápou posuzování důkazů, nechápou, jakým způsobem se stavíme ke vědě, třeba jako, že nepotřebujeme něco sledovat milion let, abychom věděli, že k tomu došlo, protože jako takzvaná historická věda přece jako nemůže vypovídat o současném světě. No, může, používá se to každý den u soudu, protože se taky nemůžete vrátit jako zpátky o 2 měsíce dozadu a kouknout se, jak k nějakému zločinu došlo. Ale máte stopy, které vidíte teďka a musíte posoudit, jestli nějakým způsobem dávají smysl a k čemu teda vlastně došlo. Nepozorujete to znova před 2 měsícem, abyste koukali, je, tady šel zloděj, prima. Pokud nemáte videozáznam, ale máte stopy toho, co se asi událo, vidíte, že tam byla nějaká stopa DNA, vidíte, že tam byl odpadlej vlas, vidíte, že tam byl zakrvácený nůž a z těchhle z těch stop si dáváte dohromady, co se asi stalo. Stejně tak jako z fotek galaxií v různém stádiu vývoje si dáváte dohromady, jak se teda vyvíjely galaxie. A pokud tohle co člověk neumí, pokud mu to zmateme ještě jako na základní škole, budeme mu tvrdit, že uhlí vzniklo za 10 let třeba, nebo 500 let, tak z něj nejen nevyroste jako evoluční biolog, ale vyroste z něj dost špatný doktor nebo dost špatný technik, protože nebude vědět, jak třeba posoudit, že ten most, který postavil, odolá nějaký zátěži, protože neví, jak funguje experiment a podobně. Takže kvůli tomu bychom se měli snažit se proti tomu postavit a do těch škol to fakt jako to z nich vytáhnout. Tady jenom si dovolím poděkovat za pozornost. Tady jsou nějaký kontakty, kde mě můžete najít nebo kde si můžete přečíst spoustu informací z evoluční biologie. Jsou to třeba nové stránky pana profesora Flegra, flegr.com, kam zrovna teďka plánujeme dávat spoustu článků z popularizace vědy, takže tam bude i spousta jako nového, zejména z těch témat, kterým se věnujeme, což je právě evoluční biologie, evoluční psychologie a evoluční parazitologie. Stránky Českého klubu skeptiků Sisyfos na Facebooku to spravuju já a kolega, takže taky jsou tam informace hodně z vědy a z toho, co se událo. Páteční.net, kde máte k dispozici videa našich přednášek, které dáváme dohromady. A jenom tady Chuck Norris samozřejmě ví, jak to bylo, takže žádná teorie evoluce neexistuje. Existuje pouze seznam tvorů, kterým Chuck Norris dovolil, aby přežili. Tak já vám děkuju za pozornost, je akorát 7:00. Případnou diskuzi, když tak v kuloárech a tady necháme dalšího přednášejícího, aby se připravil. Muzeum je tamhle naproti a teďka jenom na této chodbě. Když projdete na druhou stranu chodby, tak tam budou prohlídky právě Hrdličkova muzea. Můžete tam jít. Není tak? Ano. Asi ven, protože tady budou asi lidi to hovořit. Moment, já si musím jak vypadá kamera? Já nevím, já jsem ji zkusil vypnout, ale asi jsem ji nevypl. Musíš se na to kouknout. Kdo teďka přednáší, ty? Já. A mám jí teda vypnout za to? Já nevím, kolik je tam místa dost na celou... No, to nevím, jestli tam je teda dost, já to nepromazám. Já jsem to jenom vytala, asi vypnout.